Ahoj přátelé. Dneska jsme dorazili do španělského letoviska La Manga. Konkrétně se jedná o hotel Los Delfinos. Je to čtyřhvězdičkový hotel. Jak můžete vidět, tady je vstupní chodbička, náš kufr, malý pultík se židlí, vedle je lednička, obrovská, ale opravdu velikánská odkládací skříň. To je super, hodně místa. Se mi líbí i tady ten trezor, paráda. Tady takhle krásná velká manželská postel. Se bude dobře spát. Zkoušel jsem jej tvrdá, takže ne je úplně ideální pro mě, ale budíš. A takhle přímo naproti postele v rožku je televize a úžasný výhled z postele je na venkovní terásku, na kterou se budeme spolu podívat. Na terásku máme s takovým pěkným výhledem. Doufám, že to půjde vidět, protože peče hodně sluníčka. Ale vypadá to tady krásně. Máme ji tady takhle za roh. A jak jde vidět, je tady i klimatizace. Výhled nádherný, to se nám bude líbit. A já se těším. A teďka ještě poslední věc. Vrátíme se do pokoje. Podívat do koupelny, co nás tady čeká. Koupelna je čistá, moc pěkná. To, co mě mrzí, že tady není vana, ale je tady obrovský sprchový kout, krásně. Tady je vidět, že sprcha je vybavená deštěm, nebo simulací deště, nebo jak to nazvat. Což bude určitě super. Osušky, toaleta, teda bidet, toaleta na druhé straně. Jako jo, líbí se mi tady, je to čistý, je to pěkný a určitě si to užijem. Takže nezapomeňte kliknout, odebírat můj kanál a těšte se na další videa. Ahoj!